vás další videa, kde jsem. Dneska budeme natáčet tu zkoumávačku, tak jdem se kouknout na prokletý strom. Tak vypadá. Počkejte, jdem tu kaču. Tak vypadá. Jdem se tam kouknout. Tak, tady jsou listy. Tady sklo, tady se zabíjelo trošku. Tak, tady. Takhle je. Co tady je na zemi? Tak, co tady? Chci tady ten prozkoumat. To je sklo normálně. Tady už nic není, takže teď si jdem vrhnout. Hej lidi, koukejte, co jsem našel. To si děláte. Já vám říkám to poklad. Koukejte lidi, co to je? Tady, vidíte to? Nějaký medvídek. Tak si jdem vrhnout. Kam my jsme šli? Tak kam my jsme šli? Nejsme. Jo, tak teď to dám prozkoumat tady. Tady do dalšího. Tam se dám kouknout. Jdem sem. Teď to mám prozkoumat. Ty krásu, to tady je. Sekačka. Další křovinák, ale to je všude bordel. Tady je míč. Jo, pokud byste neviděli, tak to je můj míč. Já ho někdy hledal, tak si ho pak vemu a umyju ho. Jo? Tak pokračujeme. Tak. Tady je sud. Tak a teď to jdem promrknout. Lidi, co vám něco chci ukázat. Tady je díra. A můžeme to projít tam, anebo tady. Já to radši budu tam. Tak jdem. Lidi, jdem. Tam to jdem taky prozkoumat. Tak, jdem. Tady. Tyjo, co tady je? Tady jsou všude flašky. Kopřivy, bota. Nějaký, jako zmrzlina. Tady nějaký míč. Tady nějaká formule. Nějaká hračka. Velký kamen. Tak. Teď ještě jdeme zpátky. No takže jde o ty lajky, odběry a to bylo všechno. Hezký den.